Pořadatelé se tady o tu akci vždycky hodně postarají a nikdy nic nevyhrajou. Tak jsme si ve firmě u nás v Sixtu řekli, že by něco vyhrát mohli, a proto teďka moderátor přečte jména všech rodin, kteří se tady zasloužili o tu akci dneska. Je jich tady celkem 15, kteří se snažili, aby to dneska všechno platalo. A ten vítěz dostane na týden pronájem skútra. Ten skútr je elektrický, proto ten elektrický skútr mohl dneska tady jezdit i po oboře, protože nevydává nejenom žádný zvuk, jako my tady, co tady křičíme a tleskáme, ale hlavně nevydává i žádný exhalace. Takže na týden ten vylosovaný pořadatel si bude užívat, že musí běhat, ale může jezdit. Já jsem jenom chtěla teda říct, že ten mikrofon pozná, že není ve mých rukou, teda podívej, ale máme úplně čisto teď, jestli se toho funěl moc, nebo nevím. Tak, já bych teda, a poprosím o potlesk, velký potlesk. Vodovi, to jsou ty, co se tady to požádají, neslouží se tady o to, co tady je, dneska Mlčochovi, říká se velký ten potlesk. Mary, prosím já. Sečkařovi, Pádivý, Stehlíkovi, Benešovi, Hořákovi, Bukovčanovi, Čechovští, Švábovi, Belšánovi, Sikorovi, Skoubalovi, Haubicovi. Zamíchej to. Dobrý, no, ty jsi na první místo, ne? Dej státu, prosím tebe. Tak, možná je to zamíchej. To je napínavý, co? To je napínavý. A jinak to je super úplně dcera, že jo? Tak už to máš, tak hele. Tak, jo? Vůbec se nedívá. Vůbec nevidí, koho bere. Můžeš. To jsem byla já nemám řidičák. Mlčochovi! Gratulujem, Mlčochu! Tak, píče, ne, že tady budete si po oboře, jako jo. Hele, a já vám jenom chci říct, ať si zatleskáte vy všichni, ať zatleskáte, protože vy tady děláte tu atmosféru a bez vás by to prostě taky nešlo. Vy jste prostě úplně báječní a za to díky. Tombola.